Tak, Perun s vámi lidi, vítám vás u dalšího dílu ze serveru Undermine a opět jsme v našem Strongholdu a jak vidíte, máme tady krapítek předělaný portál, který byl přesunut na jiné místo dozadu do toho, ne, nebudu říkat vaječníku, je to do toho vajíčka tam dozadu a tím pádem se odhalil tady ten celý ten zadek, takže jak vidíte, což jste možná asi neviděli, mám takový dojem, že jsme vám to neukazovali. Ten zadek původně měl být protáhlý, tak... Jo, to je Petran, čau, kde se tu bereš? Petran Petran Horses na Horsesovi. Horses. Přesně. Tak původně to měl být protažený úplně až dozadu, ale mně se nechtělo kopat dalších, já nevím, 30 bloků dozadu a jen 20 bloků nahoru. Jsem naprosto líný člověk, no. Tak jsem se rozhodl, že Tak tady... A ještě s Petranem samozřejmě, jsme se rozhodli, že tady zkusíme tuhle ty půlkruhy, ty vajíčka zlomit. Což si myslím teda jako, že vypadá parádně teda, aspoň já si to udělat teda myslím. nalomené vaječníky. Nalomené Jenom vaječníky. vaječníky. A budeme z toho dělat mutantíky. A tím pádem teda vám ukážeme i ten zbytek, co jste samozřejmě viděli na stránkách Underminu, na facebookových, kde byla fotka a Etex tady vlastně točil nedávno video, tak to tady lehce prohlíd a prolít. Takže já to ukážu ještě podrobně, když tady vlastně na tom stropě jsou ty lávy, který tady Peťa chtěl samozřejmě, tak jsem mu to splnil. Takže je tady má. Plus já Tady by bylo jsem... víc takové teploučko. No... Aby tady byla skvělá atmosféra, Michael. Jak se Jsme jmenuje tady sami taky... dva. No, jak se jmenuje taky to topení? To je infra, viď, co jde ze zhora. No, jasně. Takový Minecraftí infra topení. A my jsme potom minule přemýšleli, jak tady donapojit ty kraje, takže nakonec jsem zkusil to, co vidíte tadyhle tu část, pokračovat jakoby v té stěně až do toho rohu a napojit se na tu stropní lávo konstrukci a myslím si, že to vypadá celkem i dobře. Plus, původně jsem tam měl na těch krajích, místo těch lávoproudů, co tam vidíte na tom stropě, jsem tam měl plno, ale nakonec jsem si řekl, že bych mohl pokračovat v těch tu těch cestičkách, tady v těch, já nevím, jak to nazvat, závěsech, Proužcích. proužcích a myslím si, že to i takhle vypadá fakt bombasticky. Pak My jsem, jsme jak no vesí já jsem šikula, tak vy mě podporujete, že bez vás by to nešlo šikula. a vy jste tady naše pracovní síla, která tvoří 50% mých nápadů. Pak jsem se říkal, co s těma rohama, protože tam byl takový, jakoby, já nevím, jak to říct, podpůrný sloupek, který se tam tyko už fakt nehodil, takže jsem to zrušil. Doplnil se tam takhle tedy ty skla s tou lávou. Pak jsem si říkal, zase to je takový divný. Tak jsem tam doplnil ještě ty redstone lampy, což si myslím, že vypadá fajnově. Je to fajn, fajnový. Fajn, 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 je to fajn, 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 je to fajn, fajn, fajn. A pak jsem si říkal, že když už tam máme... Co se trošku zapomněl? Když už tam máme ty redstone lampy i tam vzadu v těch rozích, takže bych zkusil dát takhle i sem na ty rohy tady těch kleneb. A myslím si, že to i takhle vypadá celkem slušně. Já jsem celkem spokojený. Tak a v tomhle díle teda se budeme věnovat tomu zbytku, nebo aspoň se pokusíme. Jsem Máš spokojený nápad? s tvou prací. Děkuji. Zapíšu si do deníčku. Mě napadlo, Péťo, jedna věc. Já bych zkusil, tak jak máš ty kraje, jak jsem to napojil tam nahoře v tom rohu, tak bych zkusil vlastně ty jeden, dva, tři, čtyři kraje zkusit napojit úplně stejně, čímž se vyplní trochu prostor a pak by se možná mohlo vidět, co s tím dál. Tak jo. Pak jsem Ale to bude přemýšlel, muset být o dost další. no, a pak jsem přemýšlel, že tuhle tu lávu, co máme jako nad sebou, že bychom jakoby prodloužili o další dva kousky tam zezadu úplně, tak jak je to na těch krajích, že by byl takový jakoby jako směr od toho portálu k tomu druhému portálu, co? Jsem tě vůbec nepochopil, ale jo, určitě. Jak mám na krajích nad těma lineama ty dvě prostory s tím lávou, jo? No, jo, vidím, no. Tam máš vlastně nahoře ty tři vedle sebe. Tak tady vlastně máš teď nad tím portálem máš takhle tři skla, tři mezeru a tři skla. Takže z toho by mohly vést jako dva proudy té lávy až k tomuhle jednomu, co je nad náma. Že by to jakoby ukazovalo směr, co? Jo, takhle. No. A já jsem si nevzal sklo. No, Michael. No. Já se vrhnu do endu. Tak jako takhle si myslím, že bychom to možná mohli zkusit, co? Tam dodělat To můžeme.
ty prostředky mezi těma lávama, tím se vyplní celkem prostor a pak zkusit tu další lávu. A pak tam tu klenbu nějak doklembovat, co? Klembovat, jasně. Tak já donesu nějaké schody. Tam No. máme dobré chození. No, já tam toho mám spoustu, no ale já holce vrátím zpátky k sobě pro sklo. Mám Jo, dost už. skla, jestli chceš. Máš u sebe? Mám. No, u sebe ne. Tak já zajdu přes end do prosklo a ty zatím můžeš udělat schody. Dobře, tak já se vyskáču nahoru a víš co. Někdo předělával i tu end cestu k tomu portálu. End cestu jakou? Jo, tady někdo postavil. Myslíš ty zábrany? To tam bylo kvůli těm zvířatům. Zvířatům? No. Tam jsou zvířata? Ale to asi mi to uniklo, já jsem tady včera vůbec nebyl. Tak a já si ty vůbec nepamatuju, já tam nevidím, jak to tam vlastně bylo. Tady myslím, že byly čtyři bloky. Ano, samozřejmě, tam nedošahnu. Teď se mi tady určitě něco spavne. Já budu potřebovat ještě trošku dál to lešení, abych se dostala až tam. Teda dostala. Dostala. Dostal. Já mám to sou svojí Prosadit orientací čtyři celkem... staky. Čeho? Skla? No... 10, 30, jo, to by mělo stačit. Já mám úplně teďka brutálně černého psa prostě. Že úplně negr, ale že mu nejde ani vidět oči. To za bu. To je jedno. To bude určitě steklina. Měl by se utratit. Jako myslíš, jako, že tvoje čaj je prostě jako to, jako steklina, jako jo? Moje pí. PCC? Tak já se tam zkusím nějak přeskočit nahoru druhou stranou. To mi bude prdpatný, já tam neuvidím stejně co. To je hrůza. Kráč. Já si tady udělám nějaký provizorium. No tak teď už tam každopádně uvidím teda no. Když už jsem spadnul. A jo, tam jsou schody. Dva, čtyři. 6, 8, 10. A umíš ještě... 12, A veš, umíš? Učili vás to? 15? To A, jako zkoušíš počkej. prvo čísla, nebo jak? Počkej, jak se říká 12? 32? 78 taky tam bylo někde. Jo, mám pocit. No. A ještě 107, myslím to, ale to už nikde. To už je moc daleko, takový počty, jako co si na mě nechoď už. Tak a teď mi drž palce, jo. Já se Vím. tam určitě netrefím. Oh, Oh. jsem prostě Dobrý dobrý. skill. Počkej, a ty jsi to sklo nechal dole. Sakra. Nějak se mu to nepovedlo chlapcovi Kde je vyskočit nahoru. Ender čestka. Za těma schodama. Otoč se za dveře hned a tam jí máš. Vlez tam dovnitř a hned se zahni. Jo. A hnedka zahni. Je to možný, že jsem to zapomněl? Tam teď byly ty schody, ale... Bylo děsně vedle. Děsně vedle. Ano, chtěl si říct děsně vedle. Že tak já tam nablíju to sklo. Pojď, jen to do mě naházej. Tada, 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 ještě furt. Pojď, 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 Máš ho do mě. tam. Jen do mě, pojď. No, to... Víš co, Tak nechci ale ho. musíš to. Ne, já už ho nechci, nechci ho. Když ono, asi nechce k tobě, ale ještě tam leží. Tom samo, viď? To váže samo. Já se tady zkusím nějak vyblejt do stran. Tak a teďko tady, já tam nedosáhnu určitě. Já potřebuji teďko tam nasázet nějaký bloky, abych tam, víš co? Abych tam zahnul ty schody. Jo, mimochodem, abych tě potěšil, jako jo, mám s sebou FI5. Třeba takhle, jo. A jo, seš hezkej teda, líbíš se mi. Aha. No. A teďka to tam vlastně jak? Teď je to tam, jako já potřebuju takhle otočit. Je to tak? Aha. Takhle? Ne. No, nemůžu. Někdo mi tam překáží. Takhle. A teď potřebuji ještě jednoho a já se tam určitě... Aha. Ty jsi šikula. Já jsem zapomněl, tam jsou vlastně ty půl bloky. Já jsem... Ne. Ty jsi Michael.
Já jsem Michael od narození. Jseš lyžař. Já jsem To jsi, Sky. to Skyovec. Já tam nevidím. Já tam potřebuji nějak to... Pust mě tam. Ne. A už na to prdím. Já se neumím na svých ne. To bylo těsně, ne? Kurňa. No a teď mi tam schodil pod Ok, pěruka. děkuji, že jsi udělal. Už se mi to povedlo, už jsem toho tu dělal. Pš, to je. Už chcípla, nevím dál. Já si tady zkusím udělat opět lešení dolů. Tentokrát se mi to možná podaří. No, to se ti to skáče, viď, když už tam máš lešeníčko. Já jsem si tam ten bug dal sám, ale... No to víš, že jo. Já jsem tam naštěstí... No jasně, teď budu uhybat tady. Ty blaho. Ale já myslím, že když tady Ty ty pak prostě lešení zpomalí necháme. záběr. Prosím? Když tady ty lešení necháme, jako jo, takže to bude možná celkem zajímavý design. No jako já si myslím, že to je velmi nadčasový design. To jednou bude v modě, že všichni Minecraft to budou stavět random čáry. No a nikdo to vlastně takhle nedělá. Tak a teďko jsem úplně mimoň. No, ano. Tam patří bitch slab, ale jenom slab. Ano, a patří tam Ty. vlastně 1, 2, 3, 4. A máme tam 1, 2, 3, 4, 5 bloků. Je... Michael, já jsem si ukazoval na Míšo. Ne. Si ukázal, koukej, tady máš koukej, tady na zemi leží. Co je perlička? A sama víš, co to Perličko. objevila. Takže potřebujeme teda 4. 4. Já jsem si ukazoval na bloky a... No jasně, to víš, že jo. A čirou náhodou jsem tam stál já, viď, no. No. Tak já se tam, no tak se tam netrefím, ale. Jako... Okej, tak se tref o tamto. O ten strop. Tak moment. Kšc, kšc. Hele, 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 takhle, jo. Víš, jak si šiplo. Já jsem to zase zapomněl, je to možný? To je nejlepší, no. To vždycky, úplně, jo, zapamatuju si to. Tak nic. Bylo takhle. Takhle dva sliby, dva stone sliby vedle toho. Ano, to se tam musí vyplnit kvůli těm schodům, aby tam nebyly díry. A to znamená, že musí být takhle a... A to no, opravdu, ty jo, já perlím dneska. Tak, Přicházíš teďko... perly? No, to perlím pořád, no. Teďko Perlíš máme pořád. 1, 2, 3, 4, 5. Vtipálku. A teď tady byly nějak, takhle ty byly ty bloky nějak, já už jsem to taky nepamatuju. Taky si hapala sama. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Schod. Kolik je tam tuhle těch bočních, když jsi dole? Jsi dole ještě? Ne. Ne, Ne. počkej, já jsem u toho, u té mozaiky. Co chceš spočítat? Kolik je úplně těch krajních stonů? Stonebricků Krajních teda. stonů? Těž je tam... Jakože myslíš v té mozaice nebo Protože na těch jiných? na tom stropě máš tam tu podpěru s tím schodem, pak No, máš nad mezeru. ním je jeden, druhý, třetí, čtvrtý... Počkej, ty vole. Počkej, první je schod, potom... A potom je jeden, dva, tři, čtyři a schod. A schod. A pak jsou, vedle nich jsou půl bloky opět, pokud vím. Jo, a vedle nich jsou celé bloky. A ten půl blok je vlastně jakoby takhle mezera, že jo? Tam dám čtyři zatím. Jich je tam raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Šest, sedm. To ještě ten schod. Jo. Ten tam ještě, Ježíš Maria, tam nevidím. Tak já Tak ne. se přistavím na Já vyšším. ti co mám, ale se k tomu. Kolik jich je tam? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tady myslím teda, že je ten schod. No, teď jsem tam málem zahučela. Tady je schod. A teďko u těch schodů jsou taky schody. Teda půl bloky.
Hele, máš nějaký to křesadlo? Tady. Šup. Křísadlo? Šup, křísadlo. Přísahadlo. Mám šest loučí. Hele, víš, jak mají takový ty, když jsi ten kněžský oblečenec, víš, jak mají takový to, jak s tím houpou, jak s tím kouří, s tím. Myslíš kadidlo? No, víš, jak ho naštveš, toho kněze? No. Když mu řekneš, hoří ti kabelka. Ano, tak to bylo suchý. Já jsem to viděl. Ale to byla hezky. Sekundově to dá. Jak by, ano, bylo to suchý, myslím. Kolik? Vážně. 1, 2, 3, 4. Tak já to rozšířím i tady. Já jsem právě doufal, že když tady takhle postavíme nejdřív tuhle ty části, že ono se nám to tady spojí. Ono se na to opticky zmenší. O opticky. O, opticky. Tak je Obtis. to, já si zajdu pro... Taky matroš. Obtisky si zajdeš. Je pro matroš, tak jaký mám vzít? Co to? Za kolik? Za kolik budeš matroš? Kolik? Gram, dva, tři? Dva Já ven to musím mít. kilo. Budeme Do šetřit, ne? kilo, jo? To pořádně zhulíme. Ty vole. Taková undermining hulba, no neber Jako to, viď? pána šetří, no. Ne. No tady už tak pořádně, ne? Jako nemá by smysl jako amatéři tady, že jo? Taký nápad. Je, teď jsem tam zase zapomněl dávat ty další půlbloky. To je blázen. Tak nic. Je, hele. Ono mi to vyrostlo zlatý jablko. A samo. Myslíš, to, co jsem ti hodil? Dnes mi nic neházel, to byla perla. Tak v tom případě se tam úplně záhadně objevilo. Jako... Moment. Mně tu něco nehraje. A já už vím. Já mám ty půlbloky v obráceně, takhle musí být. No tak aspoň se tam vyplnil nahoře. To znamená, že teďko teda, jestli si dobře pamatuju, tak je tam... co pak? Sorry, magic. Mate and magic? Koukej, já jsem ve vzduchu. Spadni. Spadni, tak nic. Jsem se bugnul fenderpedo. Sama. Takže teďko máme vlastně tady 1, 2, 3, 4, 5. A měl by tu být nějaký ten schod někde. Říkal jsem, že doplnil schodem. To bylo romantický, veď, dva, tři, čtyři, pět. Pět! Až sem bych chce úplně sto... Co pak? Ale... Ano, já vím, že ten schod a půlblok je velice podobný, no a tak... Ale jsem rychlejší. Tak a teď máme pruser. Protože nám to vlastně došlo až úplně k sobě. To není prostě, tady to jedlo to je na nic. Ale počkej. Ne, no, nekoukej, ale jo, když to spojíme, tak jako kdyby ten rohový bude společný a to zase tak vidět nebude, ne? No to jo, tady vlastně, jo, to je pravda, tady vlastně ty půlbloky ještě jsou. Protože tady to vlastně takhle pokračuje, tímhle tím stylem. A tady ten jako kdyby společný, no? No, to je pravda, no by to mělo být společný. Pak jsou tady nějaký bloky a teďko si nepamatuju přesně, kolik jich tam je. A vedle toho skla myslím, že jsou další, ne? Ty bylo tady toho za chvilku bude úplně celý nový strop, jo. Musíme nějak inteligentně udělat cestičku dolů k domovu. Aha. Ta Takže byla velmi inteligentní. 1, 2, 3, 4. Tam je pět těch stonebriků. Úplně těch krajních. A pak máme 1, 2, 3, 4, 5 slebů, které jsou úplně přesně vedle toho skla. Potvrzuju. Prostě víš, jak já tam jdu a nic si nezapamatuju, tak radši řeknu, že říkáš pravdu. No, ono je to někdy možná lepší, veď? No, ne, to nebudem říkat. My se tady podporujeme, neurážíme se. Já nemůžu vyskočit. No, ty můžeš, veď, koukám. Trošku tam nechci, teda. No. Já teda, Petě, já vím, jako, že si vypadáš velice romanticky, teda, ale jako takhle zblízka tě nemusím vidět. Nebreč, kobíme ti mívala. Mývala? Krále jelí máno.
Dva, Jestli to bude tři, mývat, tak to beru. čtyři. Moment, to nebyl Míva, to byl ten Lemur, ne? On byl Lemur, no. No. On byl, ona je, není? Tak, další půlbloky. Jeden, dva, tři, Já jsem zase čtyři. spadl. Já rád padám. Jeden, dva, tři, čtyři. Ano, tady to bezvadně se napojuje ten roh, no, to víš, tady se to doplňuje, to je jasný. Jak padal? Teď máme udělan tohle. A tady to ještě chybí. Nepletuli se. Pletuli se, nepletuli se. Tak. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. A teď ještě ty půl bloky. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Tak to by bylo. Tady je to Ales. Tak a teďko od těch schodů už si vůbec nepamatuju, jak to tam vlastně bylo. Počkej. Tam ne. Dva mozky si toho zapamatují víc než jeden. A jsi si úplně jist? Takže. Za schodem je blok, je půl blok. A pod ním je další na úrovni toho spodního schodu. A o jedno doprava. Pochopil jsi to, já ne. Já jsem se v tom zamotal. Jsem se snažil zjistit, co fakt popisuješ a jako... Takhle, koukej se jako jo. Teď mistr fakci jako jo. Kde jsi? Pojď, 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 pojď. Běžím. No spod... Když říkáš mistr. Zase spodem. Pojď učni. Takhle jo, je to takhle. Máš takhle půl blok a takhle půl blok. Takhle půl blok a takhle půl blok. Tady byl, počkej, tady byl jsem Rikovi. Ale tam byly čtyři, ale. Tam jsou určitě Ale... čtyři půl bloky. Bylo to takhle? No, jede. Ne, máš pravdu, jsou tam tři. Je tam Stonebrick, omlouvám se. Žák předčil Vidíš, učitele. to je ta fotografická paměť. Jo, tam si to vyfotíš a tam to vytiskneš. Ale nesmí ti dojít cartridge. Právě. Tak jo, jdeme na to. No to doplním tady, jestli se je nepletu. Takže tady musí být tři. Tohle pryč. A tady je... Moment, ale já tam musím dát ještě to. Takhle. Že jo. Ne, v pořádku. Takže pak byl takhle blok, takhle blok, takhle Padám blok, a takhle blok. No a to vlastně končí. Teď vlastně už se musíte jako doladit ten zbytek. můj příběh. Končí a začíná. Tak to by si zvala nebylo, ale tak dobrý. Pidi hajzlíček, je tu s námi. Vidí hajzel 3. Tak a kolik máme těch půl bloků mezi těma Stonebrickovýma sloupama, podpěrama? Máme jich tam, no teď, Hodně. hodně, ano. Dva, čtyři, šest, jo, to je těch sedm, aha. To znamená, že tady to máme kolik? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, tady to dobře. Tam by to taky nějak dobře. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ano, tady mají ten společný. Tím pádem tady ten vlastně kouká do správně. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, ano, sedm. No, to znamená, teď nás zbývá dodělat také tu druhou stranu. Pak spadnout efektivně dolů. Dát si tak čtyři, pět panáků a dostavět to. Uděláme střih, že to dostavíme a... Děláme střih, myslíš, že jo? Já nevím, jestli to umíš. Ne, já to umím, ale počkej, já se schválně mrknu, dlouho to nahrává. Pustil jsem to vůbec? 24 minut, hele, tak já myslím, že uděláme střih. Okej. OK, takže já stříhám. Nebo jsou ty nůžky, já jsem je tu... někde jsem je tu... Ne, já je tu fakt nemůžu někde najít. Tak já se napiju. Tady vidím Greentea. Takže já stříhám, jo? Takže tři, dva, jedna, střih. Pánové, můžete to laskavě nechat? Ano, dobře, takže my jsme tu zpátky v pokračování tohohle zajímavého videa a doplnili jsme tady ty kraje, tenhle ten kraj, tenhle ten kraj, tam ten kraj, tu ten kraj a
Ze vzniklého rohu, tady jsme původně tam jaksi přemýšleli o tom, že bychom tam dali pít toho Peťovo psa. A ty máš ča, ale viď? Tak Ne, já mám ne. pí, pídí má čát. Já pídí Mám má. čů. Tak ty bychom tady to pí... Nedáme tam pí. Nakonec jsme u toho ustoupili, protože jsme řekli, že erotika sem nepatří. A proto jsou ti svět, proto jsou ti svět opíjované. Že už tady ty erotiky na těch stěnách je Jinak to dosti. aktivity, co jsem předtím viděli s mečem, s mečem, s pídím, tak to jsme si brousili naše meče pouze. Tady, Pouze. tady meč. Leštěné meče. Ono to vlastně vypadá úplně Leštil se jinak. svůj diamantový meč, aby se více lesknul. To nejde. Vidíte? To nenaleštíš ničím. Nemáš nic. No, To je každopádně... speciální ten premium bone meal. Prosím tě, tak to je. To je z Číny, viď? Pozor, to bylo Made in Skeleton Farma. Malý in Skeleton Farma, jako pláštěnkárna, jo? Tak co s tím, pánové? Máme hotový rohy, doplnili jsme očka, tak vlastně já můžu začít ten druhej, co? Já se tam vrhnu. Já jsem tady jako blanius, jenom přesraný. Já tam doplním ty... to rozdělení toho pohlavního orgánu. Než se tam dá to sklo, aby to vypadalo, že to je zajímavý. Tak. Ne, pravím. Pryč, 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 pryč. A to sklo. Já vůbec nevím, kde jsi hry. V druhém rohu. Jo, v druhém rašku. No jo, já jsem to vzal totiž postupně, víš. Teď tady dám něco, aby se tu nerozlila ta láva. Prdím na to, už to bora nebudu. Tak a teď tam rozleju další kýbl. Peťa, můžu sníst jablíčko? Můžeš, to jsem ti vydal. Ne, já si ho nechám jako dárek, dám se do vitrínky. Taky jsem zvedal. Ale a pánové, co tady s tou dírou? Co tam dáme, lampu? Hele, tady bíral takový pruh lávy. Jo, tamhle. Tady do té obří mezery bíral pruh lávy, těch široký mezi, jakože tři bloky. Bude to tamhle. Od toho kraje. No, my jsme... No, já nevím. Já jsem právě nechtěl, aby to bylo přelávováno už. Jo, no, tak bych tam dal. Ale ještě než budeš pokračovat, já se tam nedostanu. Tak my jsme přemýšleli, že tyhle ty kraje, jak teďko stojím, jak tam je to sklo připravený, že bychom udělali dva pruhy jakoby až k tomu ty konstrukci, jako takový jako vedení od toho portálu k portálu, kudy máš jít. Jako vedení? Vedení, no. Jakože vedení nějaké firmy, nebo co tam bude sídlit? Prosím tě, Nebo schránat? na co ty furt myslíš? Musíš dostat podporu, že můžeš jí hrát? Hele, pánové, víte co, zkusíme to tam. Dáme tam tu lávu, vylejeme to tam. A ono se to samo... Já si myslím, že to bude trošku už přelávě, ne? Tak tam dáme něco jiného. Co? To byla otázka, jako co? Tak to necháme díru, ne? No. Bychom tam Díra mohli ne, to bude udělat hnus. ten Nakašiho strop. Já bych mohl zkusit, no takhle ty různé schody dané do stropu, jak často rád používám, takové ty členité hodně. To by se tam možná dalo použít, když se to tam dala tam ta, přímo ta lampa, ji tam tak vidím. No. A ty schody otočené kolem ní a pak ty sleby tam jenom. Tak pojď, šup Jo. nahoru. Pojď se ukázat. Perlu. Dělej, dělej! Perlu. No, Nemám. už jsem ti dával, ty, kolik pa těch ještě Ale mám tak, dát? já jsem socka. Já ti dám Stalo se socku. něco, ještě jsem se nezeptal, stalo se včera něco zajímavého? A já jsem tady taky nebyl. A kde? Celkově tady. Celkově Jo, tady. všiml jsi z toho, že to je portál? Jo, to jsem si všiml. Tak a teď jsem zvědavý, co tady vymyslíš. Na to se posadím, dám si nohy na stůl, vyndám kolu, popcorn. Vyndám kolu, jasně kolu. Licht? Koulu. Koulu licht? Vyndáš Já koulu? jsem ti to rozuměl. Konec fekálností. Máš lampu?
10 jich mám. Přihřej. Tak moment, nehejbej se. A tě to neodfoukne. Hele, 1, 2, 3, 4, 5. Děkuji. To je fairová nabídka, ne? To je 50-50. A, piti, diktuj mi, kde je střed. Tohle to střed. Jo. No máš tam, máš to jednoduchý, vej, 3 bloky, že jo? Ty, ale aby to byl střed od toho i od toho, jako, ať je to stejně daleko i od tam. Jo, počkej, ty myslíš i tady. No tak to, na té, ano, tu lineu, co máš tečko, tak to je střed tam, na tom, proti. Aha. Tak to jsem nečekal. Ale mám tobě trošku jednu výtku. Nesvítí ti to. Já vím to potom. No jak potom? Počkej, jako kam půlka? Od té hraně kam? K té levé straně. Ne. K tomu portálu, jakoby. Ne, ne. Úplně k té straně. No, na ten bok, aby jsme jako byli na obou středech těch konstrukcí, co tady jsou postavený. Tak jak vlastně stojíš ty, tak když koukáš na tu pravou stranu, tak aby to bylo i tam, na ten střed. Já si myslím nic takhle. Potom pojď se spadá. Já ty si myslel. Souhlasím. To nebude, vypadá... ale víš co jo, tam až to rozsvítíš, tak tam budou ty světelný buky a on to vypadá zajímavě. Ty nebude. Ono, já jsem tohoto stavu hodně kvěl, já prostě vždycky jen tak přijdu, zkusím a... A ono to jde. Není to střed, ale nech to tam. Není to střed? Jak to? Zdaleka ne. Jako... Mezi tím portálem a tou hranou? Ne. Tak jak máš ten... Já tam takhle jak... Tady. Tuhleta lina, co stojím tady, tak to je jeden střed. Jo? No. Je, kolem mě. A tady ty jako jak... Nebo jakože... Ne. Jedna část, prosím. Ale já taky nevím. Ten druhý kraj je kam? Ten by měl být tady, jak stojím, takhle naproti tuhle tomu, tak jsem to pochopil já. No jasně, to je jakoby mezi těma dvěma, ale on to chtěl i vlastně od toho portálu ke portálu, nebo jak tak ne. No to nejde, to by si byl až někde jinde. No, to právě, tak tam nech. Prostředku to je, ty místnosti, ale tam to nech prostě. Stejně na to nikdo koukat nebude. Přesně. Pánové, víte co, jako jo, až prostě poběžíte, že jo, tak uděláte puf, poběžím do endu, nějaký pak kouká, nějaký stav, prostě mě pas se tady s tím stavit, takovou kravinu tady postavit a běžíme dál, že jo. V tom případě, že se na stop nekoukáš, takže ho stavit nemusíme, takže čau. Ale moment, já se kouknu, na dlouho to nahrávám. A už to má dalších 8 minut, což znamená DCC a přes půl hodiny. To je fajn. Tak Peťo. Dostav to ten hořešek, rozsviť vánoční stromeček a my to potom fajnově ukončíme. Já nemám čím to rozsvítit. A jo, mám, dobrý. Mám páčky sebou, jestli chceš. Já si vycraftím. To umíš? To ještě umím. Jo, to ještě umíš, no. Takovou krafák nedal, ale... tak to ne. Ne, samozřejmě si jen sadu. No, samozřejmě. To známe. Víš, já jsem šipla. Jo, dobrá trefa, pidi. Jo. To je hustý. No. Já jsem to chtěl ještě nějak dělat, no ale tohle to zatím skopu, tohle to ještě daleko není celé. Tohle to byl takový freestyle, bože. No, freestyle, to by se mohli vyřádit tady všichni, ale... To ani pijím. Čau. No. Už ten kobl tam měl bej? Jo. A? To jsem dělal odkop. Co? Jsem dělal odkop. To je vůl. Ano, přesně tak, vůl. Ono se přesto skládá portnout? Ne. Tak já nic. Já jsem to trefil, jinam. Ty tady zničím svoje polobotky. Ti tam chybí bloček. Co ti tam pidi odkopnu? Viděl jsem mistrovskou práci? Kde? Já jsem se nevšim. Ne, já jsem hodil perlu, vykopal jsem ten blok a proto jsem se. To je mistrovská práce. Aha, no ale tam ti chybí ještě jeden blok. To je ta pidiho zrada. To mi tam
Vím, že to je. Ale ty rohy bych stejně možná usek a dal tam. Co na to říkáš? Kdyby jsem... Skoro. Hodně švercové, že? To se spraví, počkej. Samo? To jsme říkali jako malí, a co jsme Už vyrostli? chceš ukončit? Ne, ještě ne, ještě máš chvilku. 10, 9, 8, 7, 6. Však ještě máš 10. 10 čeho? 9. No, tak se pochlubte. 19 cm. V klidovém stavu, viď? Jo. My Viděl musíme... čtyřma a možná. No? Snapple. No? Já myslím, že to je pár Jo. dobře, ne? Petra, děláme čtyřma fake herci. Erekcí? Tak, my zase šli perli, Míš. Co na Jo, to říkáš? těch 19 děláme čtyřma. Přijď, hoď mi perlu. Vykašli se na něj. Tenkrát jsem si omylem hodil všechno. Ty vole. To jsou nervy. To je přímo škandál. Ale tady ještě můj koník se ještě nezabil. Je to rebel. My ho tu vojíždíme pořád, teda sjíždíme. Jsem chtěl říct. Tak, a z tohohle pak půjde nějaký random tvar. No, to bude prča ještě. Tak jo. To Už bylo jako tady... základ, ať možná šlo. Začínáme být nudní, takže já bych to asi ukončil. Co vy na to? Já nemůžu nic jiného než souhlasit. Tak jo. Že díky za čas, který jste mi věnovali. Ano, hrajte Minecraft. A někdy příště se zase těším na setkání s vámi. Tak Prohu. jo, takže my to tady končíme. Viděli jste další pokrok v našem Strongholdu. Vidíte, že se nenudíme, že makáme, tvrdě dřeme. Že Joe Fest tady ty dva kluci z východu. Joe No, tak tam Fest. já Chlapci z východu. budeme dělat jakože já taky. Jo, jako budeme dělat jako, že ty taky, jako jo. Jakože taky makám. Takže Aha. vlastně toto je práce Pidiho, já s Mikem jsme koukali. No jako vždycky no, tak to víš, že jo, ty jo. Koupil jsem to tu já. To To je máš pravda. pravdu, to máš pravdu, ale no to už To nikoho nezajímá. je jediný, co jsem tady udělal. Ale to už nikoho nezajímá, jako to Ano. už je promlčené. Hlavní je výsledek. Takže jo, takže my vám děkujeme za shlídnutí, doufám, že se vám to video líbilo, že nám zachováte přízeň a my se budeme na vás těšit zase někdy u dalšího videa. Naschledanou. Možná i z Minecraftu. Možná. Tak jo, čau. Čau.